Už po 14. v řadě organizuje Plzeňský kraj společně s městem Plzeň soutěž Stavba roku Plzeňského kraje. Své želízko v ohni má v letošním ročníku i Tachov, a to díky jízdárně ve Svěcích. Do prestižního klání ji přihlásilo přímo naše město, co by vlastník architektonického skvostu. My jsme se rozhodli hlavně proto, že teď skončila určitá etapa rekonstrukce jízdárny. Myslím si, že je v některých věcech už dokončená, co se týče pohledového vzhledu a pohledu z vnější strany. No a čeká nás pravděpodobně závěrečná část rekonstrukce, která může trvat zase nějakou dobu. No a proto jsme se rozhodli právě v tento moment, kdy jsme dokončili jednu část rekonstrukce po těch dlouhých letech, tuhle tu krásnou stavbu přihlásit právě do této soutěže Stavba roku. Jízdárna Zápolí v kategorii rekonstrukce budov. Aktuálně už je nominována mezi pětici finalistů, o čemž rozhodla odborná porota. Nominace je navržena za náročnou a řemeslně poctivou obnovu jedinečné historické stavby. Už ta nominace sama o sobě je známka toho, že jsme udělali dobře, že jsme tuto stavbu přihlásili, a věřím, že uspěje i v tom finále, a pokud ne, tak říkám, už samotná nominace je známka toho, že tady máme něco unikátního, něco krásného a něco ojedinělého. Součástí tohoto klání je každoročně také soutěž o nejsympatičtější stavbu roku. V ní má hlavní slovo veřejnost. Připomeňme, že předloni tento titul získala naše rozhledna na Vysoké. Je to to, co je, myslím, velice hodnotné, a pokud ta stavba slouží pro turisty a pro návštěvníky města a získá cenu veřejnosti, jako získala rozhledna, tak si myslím, že to je ocenění jako cena diváka při nějakém filmu. Samotné hlasování bylo spuštěno na konci dubna a potrvá až do 15. května. Způsob, jak podpořit jízdárnu, je velice jednoduchý. Stačí si najít webové stránky soutěže s adresou www.stavbaroku.pk.cz a tam zadat svůj hlas. Bez ohledu na konečné výsledky už jen samotná účast v soutěži jako takové je pro národní kulturní památku rozhodně přínosem. Už samotná nominace do finále této soutěže hovoří za vše, že ta stavba opravdu je vynikající, a pokud získá nějaké ocenění, tak to bude další třešnička na dortu, a já jsem pevně přesvědčen, že i když nevyhraje, tak nějakou cenu získá, a myslím si, že to bude ocenění pro nás, pro všechny, kdo tachovskou jízdárnu máme rádi. Zopakujme, že hlasování veřejnosti potrvá do 15. května. Celkové výsledky letošního ročníku soutěže Stavba roku Plzeňského kraje budou vyhlášeny na slavnostním gala večeru, který se uskuteční 25. května v Plzni.